Jsme hotoví, tak je to tvoje. Skvělý. Čau, jsem Honza Hrach, tak mě možná všichni znáte na Twitteru a dělám aktuálně Android vývojáře, nicméně dělám taky dost často do backendu, ať na svých projektech, nebo jsem dělal dřív na backendu. Tak a dneska tady chci mluvit o Nextra's ORM, což je vrstva na tvorbu vašeho modelu. A to je takový jako dost těžký téma, protože model to je vlastně to nejzásadnější v té aplikaci. Ta dnešní přednáška vlastně bude rozdělená do nějakých takových částí, hlavně dvou, a to jsou obecné principy. Budu se tady bavit o něčem, co je jako platný všude, nejen pro Nextra's ORM, a potom o nějakých detailech Nextra's ORM, jak vlastně Nextra's ORM nějaký konkrétní problémy řeší. A jeden z takových těch důležitějších, byť až na konci problému, je právě, jestli vám to Nextra's ORM nějak nezablokuje ty funkce té databáze. Začneme teda těma obecnýma principama a než se k tomu dostanu, tak by mě zajímalo vlastně, kdo co používá. Jo? Tak kdo používá Nete Database? Děkuju. Tak dál. Diby. Trochu míň. Doktrínu. Nejsou to ti stejně jak Nete Database? Ale tak stejně aspoň na počet. LeanMapper, používá LeanMapper někdo? Byl hodně populární a už asi moc není. Tak jeden, pár. Nextra's ORM. Kdo používá Nextra's ORM? Víc než LeanMapper, skvělý. A kdo má něco vlastního? Buď tady nad tím, nebo ještě úplně něco jiného. Kdo má nějaký vlastní systémy nad tím postavený? Míň než Nextra's ORM. To je dobře, protože vy byste měli migrovat na Nextra's ORM. Důležité je si uvědomit vlastně, že tady ty vrstvy jsou, si nejsou úplně jako rovnocený, každá postihuje nějakou jinou oblast nebo ji zasahuje mnohem víc. A hlavně v některých vrstvách taky se dají ty věci psát jako různýma způsobama, to znamená, i když ji používáte, nemusí to znamenat to stejný. Pojďme se teda bavit o tom modelu, protože to je ta vlastně největší část, do které to zasahuje. Tak je důležitý jako vědět, co je to ten model, co vlastně jeho úkolem, co by do něj měl dávat. No tak co to tak jako může být? No tak je to něco, co pracuje s vašima datama, tvoří toto business část logiku vaší aplikace. Asi by to nemělo nic vědět o tom, jak se ty data jako renderují uživateli, to znamená o templateu. Jinak je to prostě strašně široký. A abychom se nějak ukotvili, tak rozhodně chci říct, že se dneska nebudeme bavit o modelu, který si uděláte v databázi. Když si stavíte logiku v databázi, nějaký kontroly vstupu, jestli jsou validní ty data a tak podobně, tak o tom se dneska bavit nebudeme. To je celá vlastní oblast. Ale budeme se bavit o tom modelu, který tvoříte v rámci takového MVC frameworku. A my se budeme bavit o ORM, který je vlastně něco jako MVC framework pro tu vaši aplikaci, takový rámec, tak ORM je takový rámec pro ten model. Je specifičtější než vlastně klasická MVC definice, že? A je mnohem konkrétnější a zaměřuje se právě jenom na ten model, ale zároveň tvoří nějakou podsložku toho modelu. A co to vlastně ORM vůbec je? Tak ORM je Object Relation Mapping v angličtině, což se dá krásně česky přeložit jako objektové relační zobrazení. A kdo někdy studoval matematiku na vysoké škole, tak ví, že zobrazení úplně cokoliv. Takže opět je to docela dost široký pojem. Ale už se nám tady objevují slova jako objekty, a už se nám tady zobrazuje jako nějaký to zobrazení, nějaká ta funkce, která převádí něco někam, to zobrazení. To znamená, hodně to využívá objekty a to zase souvisí s objektově orientovaným programováním. A objektově orientované programování stojí na nějakých základních principech, jako je dědičnost, zapuzdření a polymorfismus. Dědičnost, to asi všichni jako znáte, docela často to používáme, že dědí objekty od sebe. Ale všichni víme, že, nebo tak si píšeme po těch netefórech a slecích, že to úplně není jako ideální, že ta dědičnost je často nadužívaná nebo zneužívaná a raději bychom použili nějakou kompozici, kde ty objekty propojíme dohromady, než aby od sebe dědili a vzájemně si měnili nějakou funkčnost. Potom je tu tedy to zapouzdření, další princip, nějaký pilíř, a to vlastně řeší, že to, že nějakou logiku a nějaký data skryju někam dovnitř a tu implementaci zakryju, zapouzdří. Nicméně, kdo třeba děláte v JavaScriptu, tak víte, že to není úplně unikátní pro objekty. V JavaScriptu, respektive v těch moderních JavaScriptech, si z nějakého souboru můžete vyexportovat jenom některé funkce a nějaký stav, nějaký data tedy, toho souboru můžou být neexportovaný a skrytý. To znamená, zapouzdření je určitě důležitá vlastnost, ale není to jediná. Není to jakoby jedinečné pro objektově orientované programování. A poslední, a to je podle mě právě ta nejdůležitější vlastnost objektově orientovaného programování, je polymorfismus. Polymorfismus vám umožňuje to, že můžete vzájemně ty implementace vyměnit, zejména tehdy, když mají stejné rozhraní.
Standardně v PHP to je tehdy, když ty třídy buď o sobě dědí, anebo když tam máte interface, což je vlastně ten takový nejčistější polymorfismus. Ale opět odkazuji, v jiných programovacích jazycích nemusíte mít například interface, abyste dělali polymorfismus. V TypeScriptu stačí, když ty objekty mají stejné properties a TypeScript už vám to akceptuje, protože tam nejde úplně definovat interface, ale prostě mají stejný rozhraní pro toho programátora, můžete je vyměnit. Teď se zase vrátíme k tomu OOP a co OOP přináší pro ORM samotný. Tak myslím si, že dědičnost není úplně ta vlastnost, která by v ORM byla hodně využívaná. Docela využívaný je zapouzdření, kde vlastně vy skrýváte nějakou logiku nad těmi daty a zároveň ty samotné data. Co byste tak mohli skrývat za logiku? No třeba to, jestli můžete nějaké properties nastavit, když ten řádek v databázi, respektive ta entita, má nějaký stav. To je to zapouzdření. A potom tady v případě ORM bych právě řekl zase méně, kde využít ten polymorfismus. K tomu polymorfismu se ještě dostanu úplně na konci přednášky, takže uvidíte polymorfismus, víte, že už je konec konečně. Nicméně teď bych ještě rád zmínil anemic domain model, který vlastně je dneska považován za antipater, anemický v češtině, přeloženo ještě lépe, je chudokrevný. To je prostě určitý přístup k tomu modelu, respektive k entitě, kdy ta entita je velmi jednoduchá, nemá v sobě právě žádnou logiku, v podstatě jenom jednoduše vystavuje data. A to právě je docela v rozporu s tím, co jsme si řekli, jaký jsou hlavní výhody toho objektově orientovaného programování. To nám má právě něco přinést. A pokud bych psal anemický model, tak nevyužiju to, co vlastně mi celý ten systém poskytuje. Je tu jeden velmi historický článek, 5 vrstev modelu. Možná si na něj pamatujete od Honzy Tichýho, nicméně dneska se jako asi nebudeme bavit o konkrétních číslech nebo počtech těch vrstev, ale dá se říct, že pro různou aplikaci potřebu x různých vrstev. Nicméně ty samotné vrstvy sami o sobě jsou nějakým způsobem zadefinované a ty jejich názvy, ty jména dávají prostě nějaký meaning k tomu, co byste v té vrstvě měli dělat. Tady vidíte entitní vrstvu, repozitářovou vrstvu, mapperovou debal a fasádu a services. Fasády a servisy jsou vrstvy, které v podstatě dělají nějakou tu logiku, tu opravdu business logiku nad těma ostatníma vrstvama, zejména nad entitama. A dneska se o nich bavit moc nebudeme, v podstatě vůbec, teď už je to naposled, protože vlastně samotný ORM většinou poskytuje a postihuje jenom to, co je tady vlevo. Samozřejmě, jak který ORM, některý nemusí mít mapper, některý nemusí úplně mít nějaký repozitory, ale zase může mít spíš víc, jako třeba doktrína Entity Manager, byť si tam můžete vytvářet repozitory. Některý to můžou mít spojený ten mapper s tím debalem. Nextras ORM má toto rozdělený, to znamená, v Nextras ORM se dneska opravdu budeme bavit o těchto čtyřech vrstvách, byť o mapperu skoro ne. Debal je vrstva, která pracuje přímo s tou databází a volá ty databázové funkce. Mapper vrstva je, která právě zařizuje nějaký to mapování, až jsme se bavili, co znamená ORM, tak mapování tvoří mapper vrstva, která právě vám zařídí to, aby ty rozdíly mezi databázovou strukturou a těma objektama se nějak namapovaly. Ať už to, že třeba něco přejmenujete. Tak možná ti můžu předat tady ten mikrofon zatím, než se to udělá. Díky moc. Takže kde jsme to skončili? Skončili jsme u X vrstev modelu. Tam mapper vrstva teda zařizuje to samotné mapování. A entity a repozitory, to jsou dvě vrstvy, které spolu úzce souvisí, proto jsem tady naznačil i tu generickou vlastnost, že ta repozitory pracuje nad konkrétním typem entit. A vždycky musí být Nextras ORM, tedy Nextras ORM musí vždycky pracovat nad konkrétním typem entit. A entity jsou ty samotné data. Samotný data, samotný řádky, instance entity je vždycky nějaký řádek zjednodušeně v té databázi. Tak, to byl obecný úvod a teď jdeme na to samotný Nextras ORM. Entita, abychom si teda trošku ještě víc rozvedli, je většinou obálka na jeden řádek z databáze. Samozřejmě jsou nějaké jako use case, kdy to může postihnout více tabulek z databáze, tím pádem jakoby řádky z dvou tabulek, ale zásadně standardně entita je nad jedním řádkem z databáze. To podstatné je, že ta entita tím, že pracuje nad konkrétní tabulkou, tak má typovost, protože ty jednotlivé sloupce, respektive jejich typy, promítá k vám do aplikace.
to je docela rozdíl oproti nějakým řešením modelu, který nejsou ORM. Ty většinou mají sice ty data vytažená, ale nevíte úplně, jakýho typu jsou, respektive jestli máte tolik a tolik sloupců, properties, nebo je to jinak. A ta entita může ty typy, ty sloupce, ty věci právě projektovat pomocí properties anebo pomocí metod. A samozřejmě to potom implikuje to, jak se taková entita definuje. Nextras, tady všechny tyto věci definujeme v PHP docu a potom ty jednotlivý data jsou dostupné přes Magic Properties. Takže přes Properties jednoduše šipka a už nevoláte žádnou metodu jako get něco. Proč jsme toto řešení zvolili? Je zejména proto, protože je velmi úsporné na zápis. Představte si, že máte 10 sloupců v databázi, tak napíšete 10 properties annotations nad tou třídou. Takže je to cirka 10 řádků. Kdyby to byly metody, jako v nějakých jiných konkurenčních ORM, tak si vemte. Máme 10 sloupců, k tomu potřebujeme většinou getter a setter, takže řekněme, že počítáme, že máme 20 metod. Taková jedna metoda je cirka třeba na 3 řádky, že 20 krát 3, to už jsme na 60. No a třeba v jednom konkurenčním ORM máte ještě ty samotné properties, takže ještě plus 10 a ty jsou většinou taky tak na 3 řádky, když ním pěkně sformátuje ten PHP doc. Takže najednou máte 90 řádků na definici, no to jsem ještě nepočítal ty mezery, že, když máte nějaký coding style, na definici entity. Na 10 versus 90 je docela dost podstatný, jestli se vám to vleze na obrazovku, anebo jestli v pull requestu to uvidíte nějak smysluplně. Na druhou stranu nic proti metodám, ale my používáme properties. Taková entita se potom definuje následovně. Teď si ukážeme, jak jako rychle z provoznici Nextras ORM v net aplikaci. Nadefinuje si entitu, ta entita má název právě nějakého objektu, respektive záznamu v databázi, takže dneska tady budeme pracovat s nějakými akcemi, s nějakýma eventama. Takže mám tu entitu typu, nebo jména event, a ta entita samozřejmě musí dědit, respektive nemusí nutně, stačí, když implementuje interface, ale protože to nechcete dělat, tak dědí od Nextras entity. No a potom musím definovat nějaký ty properties. A jedna jediná povinná properties je IDčko, respektive primární klíč. Ty properties se definují tak, stejně jako v PHP docu, že napíšu zavináč property, typ dané property, název dané property a volitelně tam můžu do těch komentářů, co vždycky pokračuje, můžu psát komentář a do nich můžu zahrnout nějaké modifikátory. Tady je zahrnutý modifikátor primary, který říká, že toto je ten primární klíč. Potom si musím v Nextras ORM definovat repozitář. Ten pracuje, jak jsme říkali, nad jedním konkrétním typem entit, tak proto mám tady nadefinovaný repozitář, který se taky patřičně jmenuje. A potom dále implementuji v něm metodu, která říká, s jakýma typy entitama může pracovat. Poslední vrstva, to jsme viděli předtím na tom x-vrstev modelu, kterou musím nadefinovat, a v Nextras ORM musím, i když bude třeba prázdná, je events mapper. Opět dědí od nějaké výchozí základní implementace v Nextras. Celý to združuje nějaký model, takže si definuji vlastní model a řeknu mu, jaký repositories v té naší aplikaci existují. Opět mu to tady řeknu pomocí PHP docu. A poslední, co zbývá, už ne v PHP, ale v Neonu, je zaaktivovat extensiony pro Nete DI, který všechno to jako naorchestrují. Vidíte, že tady používám dvě extensiony, jedna je pro ORM, druhá je pro tu dobalovou vrstvu, což je knihovna zvlášť. A Nextras ORM potom řekne jenom, kde mám ten model a on už si všechno při compile timeu, při kompilaci toho kontejneru načte, zvaliduje, to znamená, jestli mám třeba property správně definovaný, jestli jsou v nich správně definovaný vztahy. A toto udělá pouze při kompilaci, to znamená v běžné aplikaci potom, když už ta aplikace běží, tak už to se nekontroluje. Co je docela dobrý, tak vy si ten model, i tento repozitář, events repository, můžete injektovat do aplikace, do prezentru, do vašich servis. To je opět díky tady té extensioně. A celý toto je Nete 3.0 ready, takže už dneska, a je to stable, takže dneska už můžete zkusit Nete 3.0 Nextras ORM 3.1 a bušit své modely. Trošku ještě obecná otázka. Co pak mi vrací tady tento zápis?
A teď nemusíme řešit, že je to podobné zápisu z nějakého konkrétního frameworku. Co mi to tak může vracet? Pole. Pole polí, když vybírám n řádku. Objekt mi to může vrátit, protože vybírám jeden řádek. Může mi to vrátit pole objektu. Tak co myslíte, co to je? A já jsem zjistil, když jsme si tuto přednášku zkoušeli, že je to random. Zrovna v nějakým frameworku. To znamená, je docela důležitý, aby vaše API bylo nějakým způsobem jako odhadnutelný pro toho uživatele. A přesně proto jsme zavedli v Nextra Aroma takovou konvenci, že všechno, co začíná get by, tak vrací vždycky konkrétní řádek, respektive konkrétní jednu entitu anebo null, pokud za daným podmínkám nic nevyhovuje. A pokud tu vrátí nějakou kolekci, nějaký víc řádků, tak to vždycky vrací metody začínající find by. Je to docela návykový a už to používáme, nevím, 6 let a je to naprosto jednoznačný. Get by vrací entitu jeden řádek, find by vrací seznam. Už to funguje? Dobře. Tak, o entitě jsme si říkali, co to už je, a o kolekci si řekneme hned za chvíličku. Výběr dat. Jak vybrat Nextra z Oromo nějaký data? Tak úplně nejjednodušší je, že zavolám get by a dám tam nějaký pole podmínek. Standardně klíč je ten sloupec, respektive property, a hodnota je to, podle který to chci vyfiltrovat. Takže get by ID šipka 1 vybere záznamy, který mají IDčko 1. Protože toto je tak častý use case, tak na to máme zkrátku get by ID. Tyto dvě metody jsou samozřejmě identické. Možná si říkáte, no a to je skvělý, tak on teď bude filtrovat a ty klíče, respektive properties, protože tady používáme názvy properties té entity, tak ty jako budou muset psát. To jako úplně není prostě pohodlný, že jo? Hlavně pamatovat si. Machroval, jak mu PHP doc napovídá, a teď už mu PHP doc nenapovídá. Tak, to jsme teda vyřešili a vypli si prezentaci. Tak já se omlouvám, já jsem takový moc dynamický, třeba toto. To jsme vyřešili, výborně. A máme plugin pro PHP Storm. A ten vám napoví. Jo, když budete to volat nad repozitářem nebo na nějakou kolekci entit, tak on bude vědět, jaký entity vrací repozitář, respektive co je v kolekci entit. A napoví vám, že jsou tam properties ID nebo title. Je tady ještě dis, nějaká třída, to jsou trošku pokročilý use case, ty tady dneska nebudem probírat. Tak a teď ta kolekce. Opět je to v Nextra Aroma rozhraní. A to rozhraní dědí další dvě rozhraní, respektive rozšiřuje, a to traversable, to znamená, že ten objekt můžete kdykoliv vzít a dát do foríče, zjednodušeně řečeno, a dostanete ty jednotlivé entity. A nebo můžete zavolat count a strčit tam tady ten objekt a on zjistí, kolik těch entit v tom objektu je. Takže dvě takové standardní PHP rozhraní. A potom jsou tam už zase nějaké metody. Get by, strčím do ní ty podmínky a vrátím je to právě tu entitu nebo null. Find by, strčím do ní podmínky. Jsou úplně stejný mezi těmito metodami ty podmínky a vrátím je to kolekci, profiltrovanou tady podle těch podmínek. Order by, tam už jako nestrkáte standardně podmínky. Ano? Mám to tady hned za chviličku. Otázka byla, jestli jsou find by kolekce lazy. Ano, kolekce jsou lazy. Order by strčíte podmínky, vrátí vám to novou kolekci, seřazenou samozřejmě, a limit by zase to klasicky ořežete ze předu nebo ze zadu. Dále tam je teda metoda count, pokud to nestrkáte přímo do toho volání count, tak můžete zavolat metodu count. A ještě ta metoda count stored. Než se k ním dostanu, tak musím říct, že je to právě lazy. Kdykoliv přidáváte jakoukoliv podmínku, tak se nic nespouští do databáze, nic se nevolá, žádný data se nevytahujou, ale prostě se builduje nějaký objekt s nějakýma podmínkama. Count právě způsobí, že se ty data vytáhnou a spočítají. Count stored způsobí, že se na základě těch podmínek spočítá, kolik je těch entit v úložišti. Je to záměrně dvě oddělené metody, každá má svůj use case. Count stored typicky, když potřebujete stránkovat a vědět počet entit celkovej. Count, když už renderujete třeba v šabloně a vědět, jestli vám vůbec něco vylezlo z té databáze, můžete si dovolit zavolat count, protože ty entity stejně budete potřebovat.
Pojďme si ukázat takový potenciálně problematický příklad. Řekněme, že si tady vytahuji všechny entity, které jsou aktivní. Neřešme teď úplně význam, prostě mají v databázi is active true nebo jedna nebo něco takového. Findby mi vrací tedy kolekci, to už jsme si říkali. A potom mám nějakou funkci print today, které strčím už třeba předfiltrovanou právě kolekci aktivních entit, aktivních eventů. A tady ta funkce print today to nějak dofiltruje, typicky třeba tady máme ukázku, který začínají, respektive dějou se právě dnes. Potom můžu mít druhou funkci, print future. Do té opět strčím předfiltrovaný entity, přidám nějakou vlastní podmínku a ta se mi opět přidá a potom ty entity tam jako proces i tak je zpracuju a vypíšu. Bude toto fungovat? Nextras ORM toto naštěstí fungovat bude, protože kolekce jsou immutable. Ale kdyby ty kolekce nebyly immutable, tak to znamená, že se ten vnitřní stav bude upravovat pořád na tom stejném objektu a při tom print future se přidá podmínka, která je přímo v kontradikci s tou podmínkou v print today. Tím, že jakékoliv volání findby vrací novou instanci té kolekce, tak si můžete dovolit ty objekty předávat hloub do aplikace a nebát se, že vám hloub v aplikaci něco změní ten stav nahoře. Alternativním řešením, když nemáte implementaci, která je immutable, tak můžete klonovat. Takže při každém print future bych musel zavolat clone i. Takže opět ta e-collection, všechny ty metody, co vrací e-collection, vrací novou instanci e-collection. Je to docela důležitý, protože tu novou instanci si buď musíte někde uložit, anebo musíte volat takový ten pattern, že neukládáte rovnou šipka a další metoda. Teď bych tady chtěl ukázat takovou složitější podmínku, jak se dají ty kolekce filtrovat. Když tam uvedu víc klíčů, víc hodnot, tak se mi ty podmínky spojí pomocí endu. To je výchozí chování, když neřeknu nějak jinak. Zároveň v tom prvním příkladě můžete vidět, že je tam za starts on operátor větší než, takže tady na ten konec toho klíče můžete propašovat vaše operátory, respektive jenom ty podporované operátory, větší nerovná se menší, menší než a podobně. Takže první ukázka vrací vlastně kolekci akcí se jménem nete a který začínají po dnešku, řekněme. Druhá ukázka už právě používá OR. Jo, a teď vlastně nenechte se zmást, to je vykřičník nerovná se. Jo? Jenom tady je font, který dělá ligatury. Já jsem na to úplně, jak to říct slušně, mám to rád. A takže tady máme v klíči, že hledáme všechny akce, které se nejmenují Kotlin, a nebo, to je díky tomu prvnímu volání e-collection or, konstanty, tak nebo začínají před dneškem. Takhle můžete docela i hluboce zanořovat vaše podmínky. Tak. A tady je nějaká detailnější ukázka toho, jak se dá definovat entita. Už jsme si říkali, že je to property, typ, název té property a případný volitelný modifikátor. Nextras ORM validuje ty hodnoty, co do toho dáváte, jestli odpovídají tomu typu. Všimněte si, že třeba ID je tady null, nebo na label. Proč je ID na label? Protože když entitu vytvoříte a ještě ji nevložíte do databáze, tak nemá žádné IDčko z autoinkrementu. A tudíž, kdybyste na něj přistupovali, Nextras ORM by vám řvalo, ještě ho nedefinoval. Když tady je null, Nextras ORM, it's OK. Dále můžete tady definovat nějaké výchozí hodnoty. A jak vidíte, i nějaké složitější věci můžete udělat pomocí modifikátoru container, který zapozdře nějakou implementaci, v tomto případě rozkodování JSONu a zakodování JSONu. To znamená, v aplikaci pracujete s nějakým array hashem, ale uvnitř databáze v tom sloupci je JSON. Pod ukázkou definice entity vidíte ukázku přístupu, respektive čtení dat. Šipka, property, napovídá vám to, vypisuje vám to. Datetime immutable, respektive starts on property, vrací tedy objekt, můžete na něm volat rovnou formát. Toto není žádný zázrak, že jo?
ten zázrak, respektive ta síla toho ORM je, když pracuje s těma vztahama a ty entity propojuje a nějakým způsobem za vás načítá, že to nemusíte řešit, ty cizí klíče, kde co je a jak, je, jak to vytáhnout. A tady vidíte takovou vizi, bohužel jsem mi odkryl už mnoho kódu, tak vidíte skoro všechno, ale na první řádku vidíte to, co byste chtěli dělat. Že na té akci zavolat šipku autor a dostat tam instanci nějakého usera, který tu akci vytvořil. To v Nextrust ORM můžete dělat a funguje to celý pro vás zadarmo. Co potom s tou objektem můžete dělat, je samozřejmě volat na něm opět jeho properties. To je to echo event autor, je samozřejmě ten vztah, že akce má jednoho autora, vytvořitele. Z opačné strany, nicméně ten vztah je jako jiný, že jo? Autor vytvořil N akcí, takže proto tady proiterovávám u entity autora, někde jsem ji získal, a proiterovávám jeho akce, tam je objekt, který je opět traversable. Na těch akcích už opět můžu volat jeho properties. Jak vypadá definice takových relationshipů? Opět je to zadefinováno v PHP docu. A začínáte tím, že napíšete nějaký typ. V tomto případě už Nextrust ORM úplně za vás neřeší tu, respektive řeší tu validaci, ale neřeší to podle toho, co napíše tady do PHP doku. Toto je zejména proto, aby vám dobře napovídal PHP Storm. V tom events budete mít objekt one has many, ale protože chcete, aby vám ten PHP Storm dobře napovídal, tak mu řeknete pipa a že je tam kolekce eventů. Všichni víme, že pipa je spíš špatně, správně by tam měl být ampersand. Prosazuje to zejména PHP Storm, ale v PHP Stormu myslím, že toto ještě úplně nefunguje. A dále tam je ten modifikátor a to je to podstatné, co říká tomu Nextrust ORM, jak by se mělo chovat, respektive, že by tuto property mělo nějak magicky řídit a naplňovat. Jeden user má many, one has many, many eventů, proto je tam jedna dvojtečka M. A ta druhá hodnota, co je v tom modifikátoru, je odkaz na tu opačnou stranu. Kde najdu na té opačné straně ten vztah? Některé ty relationshipy můžou být jenom jednosměrné, tudíž tam by se to zapsalo trošku jinak. Všechno je zdokumentované na webu. U eventu zase naopak chci definovat. Já tam mám špatně, že je tam typ autor. Tam je typ user v té property. Nicméně pod property pojmenovanou autor, protože to je ten vztah, co mezi nima mám, takže to je autor. A odkazuje se, že mnoho entit má vždycky jednu, many má vždycky jednu jednoho autora. Upozorňuji, že tady už není, že tam je nějaký speciální objekt, protože tady, když to přečtete, tu property, tak opravdu dostanete už konkrétní instanci a nedostanete žádný objekt, který by ten relationship řídil. A opět je tam ta opačná strana, kde najdete ten relationship. Už jsme si ukazovali, jak s tím pracujeme při výpisu a tak podobně. Nicméně ta síla je v tom, že tady ten relationship můžeme nějakým způsobem i dál dofiltrovat. Respektive v relationshipu můžeme mít kolekce, respektive z něho ty kolekce vytáhnout. Ten autor vrací v tom events tu one has many instanci, ten objekt one has many, a tam má na sobě metodu get, která vám vrátí e-collection. A teď na té e-collection můžete dělat úplně všechno to, co jsme si ukazovali. Dál profiltrovávat, řadit, jinak přeřadit, olimitovat zezadu. A tak podobně. Takže tady vytáhnu si všechny entity, všechny eventy toho autora a ještě tam přidám podmínku, že už musím mít nastavený datum publikace zveřejnění na webu. Potom si je můžu proiterovat samozřejmě klasicky. Zase je to traversable object, nebo je to tedy ta kolekce, to je traversable a čí z nich. Ten dotaz, co to cirka vygeneruje, vidíte tady. To byly kolekce v relationshipech, ale co relationshipy v kolekcích? Mějme získanou kolekci, která pracuje nad těma entitama event a chtěli bychom z ní vytáhnout jenom ty eventy, které vytvořil hrach. To se dá opět udělat
mírnou magií. Je tady klíčový slovo this, který říká, že budeme pracovat s těma relationshipama, potom název toho relationshipu a potom název té jeho property, kterou filtrujeme. Toto v Nextas ORM na té repository vrstvě, což je všechno to, co si ukazujeme, v té kolekci funguje pouze pro ty relationshipy, když má někdo has one. Kdybychom tady chtěli filtrovat z opačné strany, tak to nefunguje. Samo od sebe musíte vytvářet speciální helper třídy na to. Ten dotaz, co vám to vygeneruje, vidíte opět pod tím. V podstatě to najoinuje tu tabulku, ale vybírá to data jenom pro ten event. Akorát pro filtrovaný data. Nějakou podmínku. Říkáte, no, toto už je teda vyšší dívčí zase psát, tady nějaký expression, kdo si má pamatovat. A opět naštěstí funguje plugin do PHP Stormu, který vám pomůže tady chodit po té struktuře. Topic identity mapy je docela podstatný pro ORM a skoro bych řekl, že všechny zásadnější ORM mají identity mapu. Jo, takhle. Začneme tím druhým řádkem, respektive tím druhým expression a přiřazením do usera. Vytáhnu si nějaký uživatele podle IDčka 1. Teď si začnu proiteravovat všechny jeho akce. Klasika, to už jsme si vysvětlovali. A teď mě zajímá, jestli pak na tou akcí, ten relationship na toho autora, je úplně stejná instance jako toho, ze kterého jsem začal. Díky identity mapě je. Identity mapa právě zaručuje to, že jakmile jednu entitu vytáhnu a potom se mě objeví v tom systém úplně někde na druhé straně, tak to bude pořád ta stejná entita, pořád ta stejná instance. Takže přes tři rovnítka získám tady true. Ale máme tady toho vytaženého usera tam úplně z toho prvního řádku, což je třeba právě přihlášený user. A zajímalo by nás, jestli tentokrát to bude taky fungovat. Že jo? Tam je to jasný, že to u té akce muselo fungovat, protože šahám nejdřív na userovi akce a potom tam zase na ten druhý opačný relationship, tak to je jasný. A bude to fungovat i tady, když si toho usera vytáhnu prostě úplně někde jinde, vůbec tady nesouvisí s těma eventama. Budem, protože jste dobře poslouchali, doufám, vždycky a všude v systému, kdykoliv se objeví stejná entita, tak se mi vytáhne ta stejná instance. Takže tady to teda vrátí true jenom tehdy, když se dívám na profil stejného usera a stejný user je přihlášený. To je docela rozdíl proti nějakým nižším vrstvám, který vždycky vrací novou instanci nějakého objektu reprezentující ty data. I když vytahuji úplně stejným SQL dotazem, vždycky mi to vrátí nějakou novou instanci, kterých se nerovnají. Versus v ORM a Nextras ORM taky, ať už to dostanu kdekoliv tu instanci, tak se mě budou rovnat. Co je podstatný si říct, že vlastně to neznamená, že by ten dotaz nemusel proběhnout. Že jo? Na jednom místě aplikace vytahujete usera podle IDčka a na druhém místě třeba podle jména. A může to vrátit ten stejný řádek. Takže ten dotaz jako proběhne, zjistí se ale, že ten stejně vytažený řádek má právě IDčko stejný jako entita, která už v systému žije a vrátí vám to tu entitu. Ale to má trochu nějaké nevýhody. A to je třeba, jak z toho dostat ty čerstvý data. Že jo, já jsem si sice vytáhl novým dotazem, ale ten systém mi vnutil už entitu, která v systému žije a už existuje. Takže to je docela nevýhoda identity mapy. Naopak docela dobrá výhoda toho je, že takhle si můžu vzájemně upravovat na obou stranách entity ty relationshipy. Chci tady zásadně zmínit datetime immutable, protože si myslím, že to bylo jedno z nejlepších rozhodnutí. My jsme dropli podporu pro datetime a už podporujeme v těch entitách jenom datetime immutable. Je to dost podobný ten případ, jak jsem ukazoval s kolekcí. Vám se může stát, že někam pošlete datetime, typicky třeba v šabloně, trochu ho zmodifikujete, vypíšete. Nicméně to by vám mohlo poškodit ty data v té entitě samotné a navíc ještě ta entita by úplně nevěděla, jakože se jí tam změnily ty data. Takže my podporujeme jenom datetime immutable. Tím pádem i takové volání je naprosto bezpečné. Pojďme na další příklad. Vytáhnu si nějakou entitu uživatele, vytvořím entitu nějaké akce a propojím je. User events mi vrací zase ten objekt one has many, jak jsme si říkali, a ten má mimo jiné metodu add. Ty entity bych mohl propojit i z opačné strany. Na event, šipka autor, bych přiřadil toho usera, kterého jsem si vytáhl.
Poteď to, myslím, není žádný zázrak, žádná věda, ale teď začnu iterovat nad těma eventama v tom userovi. Co by mě to mělo vrátit? No ideálně i ten event, který jsme ještě do databáze neuložili, vidíte tady nějaké ukládání do databáze, nevidíte, že? Máme tento kód. Nicméně už jsou ty entity propojené, ale zároveň v databázi už potenciálně může být docela dost nějakých jiných eventů toho usera. A to je důvod, proč vlastně e-collection je interface a existují v Nextra z ORM dvě implementace pro něj. The Bulk Collection a Array Collection. The Bulk Collection pracuje přímo s tou databází a vytváří si to SQL, který potom na závěr někdy spustí. Array Collection naopak pracuje už s vytaženýma entitama a filtruje úplně stejně, stejné podmínky umí vyfiltrovat na to kolekcí, jako na The Bulk kolekcí. Takže tady v té ukázce to teda aktuální implementace funguje tak, že to vytáhne všechny entity z databáze a potom to k tomu přidá ty diffy, to znamená aktuálně je tam jedna přidaná akce. Jedna z nejlepších částí nete, já bych řekl prostě úplně suverénně na první pozici, protože všechno ostatní se tak nějak trošku jako dá nahradit nebo vidíte někde jinde, tak je nete komponent model. Sami o sobě ho asi tolik nepoužíváte, ale používá se hodně v nete application. A ten mi umožňuje vytvářet jako relativně samostatný zapouzdřený komponenty, ať už vizuální nebo nevizuální, a využívat je na jiných místech, nkrát a tak podobně. Pojďme například. Řekněme, že si vypisuji nějaký stream nějakých akcí, třeba na homepage, a u té každé akce bych chtěl zobrazit nějaký hodnotící panel. Kolik bylo palců dolů a nahoru, typicky. Toto je krásně zapouzdřitelný právě do vlastního kontrolu, který na homepage vypíšu nkrát, stejně jako akcí, ale třeba na jiné stránce zase jenom jednou. Jak bych to udělal v laté, aby se mi vlastně ten kontrol vypisoval opakovaně a nějak do něj jako byl schopen dostat ty data o té akci, ke které ho vypisuju. Standardně v laté můžete to jméno kontrolu oddělit pomlčku, respektive do něj vložit pomlčku. Takže tady vypisujeme nějaký, nebo renderujeme kontrol, který se jmenuje ratings a pomlčka, říkáme druhý zanoření, je nějaký konkrétní ID nějaký akce, kterou teda spošleme do šablony a iterujeme a generujeme k němi tady ty ratings kontroly. Ještě drobná ukázka, jak asi si pošlu všechny akce do šablony, nic těžkého. Repozitář si můžu nainjektovat, to už jsem říkal, a z něho vytáhnu všechny eventy a ty pošlu do šablony. Já si teda ty eventy i storuju, ale čistě teoreticky, protože mám identity mapu, tak bych si je nemusel ani storovat. A teď samotný té továrničce na ty kontroly. A tím, že tam ta pomlčka, říkám, že vlastně je tam nějaký zanoření, to znamená, ten první kontrol je multiplier, který mi právě vytváří n instancí toho rating kontrolu a v tom nameu dostávám to IDčko, co jsem si tam dal v té šabloně. Já si tady vytáhnu z té už vytáhnuté kolekce těch eventů ten konkrétní event s tím IDčkem, co mě přišel ze šablony a předám to do rating kontrolu. Rating kontrol na tu danou instanci si sáhne zase na její relationship, na nějaký ty votes, spočítá si, co potřebuje a vypíše. To, proč to říkám, je, že je dobrý takhle psát aplikaci a zároveň díky vlastnosti Nextra s ORM je to všechno lazy a efektivní. I když ten rating control neví o tom, že se vypasuje ještě nkrát a tudíž si nemůže načíst ty data dopředu, tak ORM na pozadí ví, že si ty data může načíst dopředu, protože všechny ty eventy byly vytaženy v nějaký kolekci dohromady. Takže vlastně ten příklad na té homepage mi vygeneruje pouze dva dotazy, jeden na vytažení těch akcí a druhý na zjištění těch ratings pro ty jednotlivé akce, ale už s konkrétním IDčkem té akce. Toto znáte, že znete database nebo snad ORM. To podstatné je, že vy takhle můžete docela nezávisle skládat komponenty, protože nikdy nemusíte vědět dopředu, co budete později potřebovat. V doktríně musíte vědět,
že budete potřebovat i ty ratingy, takže při filtrování těch akcí na té homepage už musíte joinout i ratingy. Nebo joinout nemusíte, ale bude to potom vytvářet end dotazu. O ORu v e-collection už jsem hovořil. Tady si ukážeme takový složitější příklad, nebo respektive to ještě trošku víc dokumentuju. Opět tady je ten příkaz, že je něco OR. A už jsem mluvil o tom zanoření, ale to jsme si ještě neukazovali právě. Tak tady můžu jako první argument strčit pole nějakých podmínek a ty zase spojím endem. Takže name musí být neta conference a isoky musí být true. Ten end je volitelný, end je totiž vždycky implicitní v tom poli jako výchozí spojovatel, výchozí operátor. To znamená, tady hledám akce, které mají jméno neta conference a zároveň jsou OK, nějaký příznak, anebo hledám akce, které nejsou OK. Co chci ještě zmínit, už jsem to říkal, ale chci to opravdu zdůraznit, je, že my tady používáme názvy properties. Možná jste si všimli, že v tom SQLku mám i s podtržítko OK, ale tady mám i s OK, protože tady mi ten plugin napovídá jméno té property. Mapping tohoto zajišťuje mapper vrstva. Custom funkce, jak jste viděli, jako je to občas omezený. S tím orem už se dá dělat jako hodně, ale už se nedá dělat tolik. Například tady v té vrstvě, jak tam píšem ty operátory, za ten název sloupců, nejde úplně napsat operátor like. Je to proto zejména, protože mezi databázemi, třeba pro PostgreSQL, jsou ty like výrazně složitější. Většinou tam tvoříte funkční indexy, anebo používat ještě jako další rozšíření. A tady by nebylo z toho operátoru jednoduše zřejmé, že potřebujete aplikovat nějaký funkční index a tak podobně. Proto lajky tam nejsou a musíte si je neimplementovat vy pomocí custom funkce. Samotný OR a AND, e-collection OR a e-collection AND, jsou custom funkce. To znamená, máte úplně stejnou možnost prostě poměnit tu kolekci, jako to dělá Samonextra s ORM. Můžete tím psát lajky, můžete tím psát opravdu jako nízkourovní SQL a můžete tím dělat i takový ty group by having, právě filtrování na základě toho has many relationshipu. To jsou filtrovací věci, ale můžete to i řadit. Tam se to už nevolá tak vlastně funkce přes find by, ale přes apply function. Proč to je implementovaný takto složitě? Je to proto, protože my potřebujeme na té repository vrstvě, na té e-collection vrstvě, mít nějakou tu abstrakci, jestli je to nad databází, anebo jestli je to právě nad tím array, aby vám to fungovalo, i když nemáte ještě něco zastorovaného. Ta vaše custom funkce potom může implementovat buď jenom funkci pro DBAL, respektive databázi, anebo jenom pro array, ale samozřejmě doporučuji implementovat ve svých custom funkcích obě dvě vrstvy. To volání může vypadat například takhle následovně, neimplementuji si nějakou like custom function, dám ji tam a ty argumenty, co ji tam dám, je přímo na té implementaci té like custom funkce. To znamená, tady moje like filter function bere dva argumenty, první je název sloupce, druhý je hodnota, ale to je přímo už na vás a není to v Nextra s ORM. Tak, na závěr bych chtěl trošku zmínit ty problémy, které jsou s ORM. Já už jsem o některých mluvil, například o té identity mapě. Ale tady je nějaký výčet, tak úplně takový nejzásadnější, možná nebo nejčastější, že se s ním opravdu setkáte v té vlastní aplikaci, je kaskáda. Dost často se dělá to, že něco smažu a kaskádou mi to ta databáze domaže. Nicméně to není úplně řešitelný tehdy, když například na té opačné straně, když něco mažu, není ten relationship nalabel. Typicky mažu autora, nějakého usera a on má ty eventy, jo? A ty eventy mají ten sloupec nebo property autor, autor ID případně. Tak kdybych to smazal v tom Nextra s ORM, tak jsme říkali, že on updateuje ty relationshipy na opačné straně. Ale když to není nalabel, tak on najednou neví, co má dělat a vyhodí výjimku. Alternativně může to Nextra s ORM za vás tu entitu smazat a k tomu právě slouží nějaká kaskáda, kterou můžete nadefinovat i v Nextra s ORM. Ale ve výsledku to právě znamená, že nějakou tu mazací kaskádu musíte implementovat i, nebo nadefinovat, implementovat úplně ne, na té ORM vrstvě. Určitě nevýhoda. Refresh dat, to jsme si říkali u té identity mapy. Jak dostat čerstvý data?
A to nejenom proto, že už dlouho běžím nějaký skript a potřebuji čerstvý data, co se změnilo v databázi, ale protože třeba nějaký trigger mi po updateu něco změnil. To se podíváme na nějaké řešení. Další věc jsou zámky. Potřebuji dost často nějaký záznam v databázi zamknout. Nextras ORM proto nemá nějakou funkcionalitu vysokoúrovňovou, nicméně vám dovolí jít až na tu nejnižší úroveň a vybrat dotaz, dotazem vybrat záznam a zároveň ho přitom zamknout. To se dělá na mapper vrstvě. A určitě docela častý problém, s kterým se taky setkáte, jsou unique indexy, protože tím, že nemáte úplně ty čerstvý data, i kdybyste si to zkontrolovali, tak může nastat race condition, pokud teda nemáte transakční level serialize. A může se nějaký záznam opravdu databázi jako objevit a vám to vyhodí unique index exception nebo nějak tak podobně. To znamená, jak jakoby vkládat data a když to náhodou selže, tak jako říct, tak nevadí, zkusím vložit aspoň ostatní data. To naštěstí v Nextras ORM jde, kdykoliv vám se toto stane, tak vy si rollbacknete to, co se nepovedlo a pokračujete dál. ORM vám to umožňuje vkládat další záznamy. Ale samozřejmě už se musíte vyvarovat, abyste nevložili ten problematický záznam. Ale řešení unique index exception výjimek je vždycky individuální. Záleží, jako proč je ten unique index. Ta kaskáda, výchozí jakoby interní kaskáda je persist. To znamená, když zapersistuju uživatele, tak on, model, respektive repozitory, mi proiteruje všechny jeho vztahy a zjistí, kdo by ještě měl být uložen. To je výchozí, to nemusíte tady uvádět do toho klíče kaskád persist. Ale pokud chcete právě zapnout i tu remove kaskádu, která samozřejmě potenciálně trochu nebezpečná, musíte ji sem šupnout. Takže takhle se zapíná kaskáda na remove. Těm aktualizacím dat, už jsem říkal, běžím dlouho, tak to jsou typicky krony. Zároveň v kronech mám ještě jako jiný problém, a to je, že běžím nad hodně datama. A Nextras ORM, respektive ORM obecně, samozřejmě tahají nějaký jako objekty a začíná to trochu jako kinout, takže vy potřebujete jako říct, OK, už jsem zpracoval tisícovku entit a už jako nepotřebuju. Například v té identity mapě, že jo? Protože tam furt musí běžet na pozadí nějaká ta identity mapa, už to nepotřebuju a začnu od čista, od znovu. K tomu to jsou dvě funkce, právě jedna je clear nad modelem a druhá je refresh all. Tak clear právě všechno zahodí, tudíž garbage collector v PHP to odstraní ty entity a zároveň už nebudou ty cache vyplněný, ani ta identity mapa. Samozřejmě to znamená, ale že musíte psát své servisní a fasádní vrstvy a nevím, jaký ještě jako čistě v těch kronech a nedržet si nikde tu referenci na ten objekt. V tu chvíli by sice Nextras ORM fungovalo dobře, ale už by vám nefungovaly ty relationshipy na tom objektu, který držíte a samozřejmě by se vám to neuvolnilo z paměti. Refresh all zaktualizuje všechny data ve všech entitách. Jako v normálním běhu normálního PHP skriptu bych to nepoužíval, ten spíš fakt pro ty long running věci. Konec, skoro. Polymorfismus. Taková třešnička na závěr. Proč je dobrý mít ty entity? Protože právě můžu udělat polymorfismus. Znamená to, že můžu právě naimplementovat těm entitám interface. Jaký takový interface bych jim třeba vůbec mohl chtít neimplementovat? No třeba iResource Net Security. Abyste mohli tu entitu validovat, že má někdo na ní nějaký právo, naimplementujete iResource, nebo si vymyslíte iCommentable. Máte aplikaci, máte tam několik komponent, fotoalba, posty a chcete k ním připojit zase nějakou vaši komentářovou komponentu. Tak ta bude třeba fungovat právě na tom, že je připojitelná ke všem iCommentable entitám. To je vše. Nextras.org/ORM je dokumentace, tam toho najdete fakt docela hodně. GitHub samozřejmě budu rád za hvězdičku. Máme i ten IntelliJ plugin a máme i plugin pro PHP Stan, abychom mu trochu pomohli právě, že pracujeme třeba nad kolekcí konkrétních entit. Support je přes hlavně GitHub Issues a nebo přes Slack PHPkářů, ale jsem radši za ty Issues, protože to je veřejný a může se to tam kdykoliv dohledat někdo, když se něco stane. Tak jo, díky a jaké máte otázky?
Tak já jenom donesu mikrofon, ať je to slyšet i na videu. Halo, jo. Díky. Takže ty jsi říkal, že ten FindBuy teda funguje nad jakoby polymorfně podle toho, jestli mám načteno nebo nemám načteno. To znamená, ve chvíli, kdy už mám načteno, tak mi to FindBuy nevolá další dotazy, ale pracuje přímo nad těma objektama? Přesně tak. Ve chvíli, kdy už ty data jenom vytáhnu, tak mám vlastně array collection a v tu chvíli on profiltrovává stejnou logikou už jenom prostě ty entity. A ve chvíli, kdy teda volám add, tak v tu chvíli mi to načte ty entity, abych věděl, že tam mám všechny? Jo. Přesně tak. Je to jedna z nevýhod, když mám velký ty relationshipy, tak mi načte všechny. David Matějka udělal nějaký proof of concept, už to tam teda je přes nějaký rok. Bude to teď asi next topic, co teď budeme řešit, aby ty relationshipy to načetlo nějak chytřeji. Už to profiltrovalo nad databází, profiltrovalo nad tím, co je změněný v PHP a výsledek spojilo a zřejmě opět profiltrovalo, aby se třeba dalo správné řazení, limity a podobně. A ty jsi tam měl ten model a ten model teda je nějaká obdoba toho entity manageru v doktríně? Dá se to tak říct, model vlastně řídí například transakce. A něco, do čeho prostě řeknu, tohle je nová entita, tu mi ulož, něco, čemu řeknu, teď všechno ukládat ulož. Ukládat jde přes repozitory i přes model. Jo, jasně. OK. Dík. Tak ještě jeden dotaz a dáme pauzu. Ahoj, mám dotaz. Ten identity map, který se teda drží všechny ty entity, jak je to potom, kdybych měl těch entit hodně, načítal si je, chtěl bych je uvolňovat z paměti, tak on je bude držet dál, on se na ně dělá referenze? Při tom clearu, to jsem schválně ukazoval, zejména v koronech to dává smysl, v dlouhoběžících skriptech ten clear je uvolní, vymaže identity mapu, díky. Ale v jiném případě ne. Tak dobře, ještě, ale musíš být rychlej, jo? Nám už se chce čůrat. Jak jste měl ten SQL dotaz, kde to joinovalo ty usery, tak jsem se chtěl zeptat, když máš konkrétní podmínku z toho usera, tak proč to joinovalo left joinem? Protože jsem to psal z hlavy, ale upřímně je úplně jedno, jestli to je optimalizátor té databáze, to udělá stejně, dá tam inner join a tu podmínku přesune do toho on. Já jsem to psal z hlavy, ten dotaz, jako nejsem si jistý, jestli Nextras Oromo nedělá inner join, jo? teď fakt nevím, psal jsem to včera večer. Mhm. Dobře, tak to je pro tuto přednášku všechno, já děkuji Honzovi Hráškovi Škráškovi. Děkuju taky.